Servus lidi, mé jméno Destra, vítám vás u dalšího dílu z Faktoria. A je to z nové série, ještě nevím jaký pojmenu, tak doufám, že na to časem přijdu. No a já jsem hrál teda za kamerou, odehrál jsem tady už 3 hodiny, což je docela dost. A základnu mám už takhle velkou, nebo už takhle, takhle velkou, no, žádná sláva, ale... Kde toho výzkum mám ten základní? Což je, že mám jak zelenou, tak červenou flaštičku. Plus teda... Musím začal zkoumat vlaky. Ty jsou potřeba. Rád bych s tím cestoval. Jo, tady mám už základní výzkum. Jo, červený, zelený, laboratoří mám 10, zatím stačí. Jo, můžu rozebrat. Plus teda obvody vyrábím. A druhý obvody. Jo, druhý způsob. To jsou ty vlastně pokročilejší už. Tady mám olovo a cín. Měď a železo. Jo, tady je na tohle, na výrobu tady těch obvodů, je potřeba tohle, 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 tohle a karbon tady nám nahoře. Plus tady to taky ještě. Takže tady pomalu celá výroba je jenom na jeden druh. Takže pohoda. Mám tady samozřejmě i farmu, to jste si všimli. Klasicky strainců mám farmu, je nejlepší, osvědčila se. Je i nová verze, ale tahle mi stačí. Tady mám zálohu a rezervu, jo. Kdyby náhodou se něco pokazilo. To samý i tady se železem. Tady mám olovo, a tady mám cín. Jo, základní suroviny. Tady v tom se těží jenom olovo. Jo, niklo tam není, což je dobrý. Tady mám farmu, která se vyrábí, který se vyrábí dřevěný uhlí na napájení pecí, abych nemusel používat uhlí. Uhlí využívám akorát na spalování v generátorech, což je na elektriku. A tady na karbon. Čili jinde se to nedá, jo? Tady mám na výrobu elektriky. Jak to koukám, tak s elektrikou jsem už na štíru. No, tak. Jo? Vidíte? Docela hodně to papá. Asi bude chtít upgrade. <kým> no. Ještě chvíli to asi vydrží. Co se dá dělat? Jo, on se dá pálit i karbon, ale to je asi škoda, že jo? Co máme? Hmm, to je plný, dobrý. Tak jo, a teď se podíváme na asi na ty koleje výrobu. Rozjedu výrobu kolejí. Určitě by se chtěli vidět už koleje. Jsou teda i vodní kole, nebo vodní kole na vodě, takže budu moc cestovat po vodě. Což <těk> je dobrá věc. Jo, a tady bych pak chtěl s váma i dát dohromady výrobu a trochu speciálních věcí. Jo, mám výrobu motorů. A ještě se v tom tak trochu ztrácím. Úplně nevím všechno, kde Kdybych byl motorem, kde bych byl? Tady, hele. Což je intermediate. Hmm. Jo. Klasická výroba. Hmm, dobrý. Chápu. Takže tady, motor. Mám ještě teda jednu. Třebu ocel. A jakou ocel mám? Ozubený kolo mám dokonce taky. A... Trubky mi chybí. OK. Se vyrábí tady. Si jich pár vyrobím. Já udělám tu normálně takhle výrobu. Žádný. To ti nepotřebuju. Jo. Tady jsou ty chytrý zastávka. Tady je dvojka. Ale tu nepotřebuju. Jo a tady jsou eltický koleje. Nevím, jestli mám vyrábět, je teď přímo na elektriku koleje. Jsou samozřejmě dražší, je na to potřeba víc ingrediencí, ale tak by mohlo být no. Uvidíme. Já zaběhnu k tomu kamene, kameni? K kamínku. Já nevím, jak blbě uběhnout. Protože tady to jinak nejde. A nepřátelé jsou nahoře tady vidíte, tady, tady a tady, plus tady. Tady je železo, tady je měď, plus železo a kámen, což je dobrý, to se bude hodit. Jsem asi natáhnu koleje vlak a bude mi to vozit. A asi to bude vozit sem, takhle. Možná bych tady pak zasypal kus, kus té vody, ještě uvidím. Jo? Tady nahoře je kámen, co si pamatuju. Jo, tady. Máš těží, no jo? Hmm, dobrá. Si to teda zvoleně vemu. 14 tam bylo, v celých. A jednoduše. Dám tady těžební, druhý těžební. Pás. Sem dám montovnu, sem dám montovnu a sem. Koleje. Teď kam pak se ukryly koleje? To bude asi v traincech, že jo, logicky. Jenom takovej Skromný detail. A tady musím vyrobit tyče. Kam pak se uklidili tyče? Ty budou... Ty jo, nevím. Tady asi budou. Jo. U motoru, Jasný. Jaký mohou dojít. A tak to je jedno. Tak. Nabereš a tady uklidíš. Tu ruličku mám. Tady začí jedny koleje. Tady jsou po pěti kilu. A Aby mohlo stačit. Já sem teda dám ještě tady truhličku. Sem, sem a sem. Tím pádem, jsem nějaký železo. No, moc nemám. Jsem ocel. tý taky teda moc nemám, koukám, ale... Co se dá dělat? Už jsem chtěl pokročit a... Nechtěl jsem vám ukázat všechno nebo udělal všechno za kamerou, že jo? To by se z toho neměli vůbec nic. Já to teda takhle dovolím zapojím. Tak. Tam protáhnu pás. A je to. Jo? Výroba kolej už probíhá. To je první věc. Jo. A teda. Nechám to bejt? Nenechám. Takhle tady postavím dva turety. Jsou to malý turety, jsou to z toho pět dimodů, jo. A pak jsou teda ještě střední, jako bych řekl, a velký. Velký je takový zajímavý. A jsou teda velikostně dva na dva, všechny. Jo, všechny mají prostě stejnou velikost, akorát, že prostě jeden je. Jeden je trochu. Oh, jsou výkonnostně jinde, že jo. Jeden je jakoby silnější, a silnější, že jo. Tam jsou procenta prostě. To uvidíte. Prostě i ozubený kola, ty jsem ještě nepoužil. Ale... Já bych si mi rád jaková rychlá ocel. Bohužel. Co se dá dělat? Jo, na fasu trochu železa. Trochu. Trochu a se sbíral celý pás. Dobrá, no. Tak jsem ukradl trochu víc. Já jsem menší střih a něco se podívám. Jo, tak jsem zpátky. Všechno probíhá jak má. A tady to, jo, zase naplňuje. Železa je teda málo, to je vidět. A výzkum probíhá. Co potřebuji? Potřebuji. Ne, to je potřebu, potřebuji semafor, jasný. Jo, výzkum probíhá, takže pohoda. Železo teda bylo vidět, že už nestíhá. Tak já upgradeu první ten. to jak první foch. Nevím, jestli to budou stíhat. Absolutně nevím. Je to prostě postavený to. jsem nechtěl. Dopředu, ale tak co? to se uvidí. No podle mě to nebude stělat těživní, protože je jedno těživní na dvě, že jo? Takže bych měl utáhnout tady to, tady ten blok, tady ten už byl asi navíc. Uvidíme. Jo? Nechám se překvapit. Když si nezapojím, olovo v pohodě, cím taky. Dobrý. Jo, jsem tam asi nějakou lampu, tady teda jedna je, a tady jsou i speciální lampy. Ty mají teda větší světelný rozsah. Bohodně lepší. Jo. Jsou teda normálně klasicky jednička. A je takovej... Jo, tady jsou ty. Sloupy, ručce. Robím pár ručiček si. Jo, a tady jsou pásy. 30, máte základní. 30 a 50. jo, no? tady jsem byl trochu línej, tak jsem to prostě natáhl přes vodu. Tady je 50 i ten. Jo? To samé je i tady prostě. Abych nemusel tahat dlouhý liny, kde to mohlo být i tady odtuď až sem. Jo, vůbec mi se stalo, aspoň by mi zjeli pásy. Já bych užil 30, -ky, 50 -ky, taková už naplý drahá, nebo dražší a vydešně dlouhá. Tady je, jo, měď. To samý vlastně jsou i trubky, třicítky a padesátky. To je vše. Jo, hele, to už je vláček. Na vagón a tady potřebu motory. Chápu. Já jsem dám takhle sloup. A sloup. Ruce a sloup. Tak vy vyrábějte. A tady jsou ty motory. A tady dám mu takhle půlku a půlku trubek. Mám šest moturků? mám šest moturků. Kolej můžu rábit i v ruce, to je pravda. E, mám nějaký ty, mám. Já dám sem a dám sem. Jo určitě, ať to vyrábí do zásoby. O co samozřejmě vylepším, asi, asi za kamerou. Uvidím ještě, anebo možná v dalším díle. Uvidím. Či to bych to další blok. No. Jedině až tady dole, no. Železo, ocel, no. Já možná už mám i lepší truhly. Mám, no. Ta truhly, pece. a ta je chemická, tu nechci. Já potřebuju klasickou a ta je bůh kde zase. Jo, a už se mi vyskoumala tam ta, ta chujovina. Já se omlouvám, že hledám, ale je to pro mě novinka. I když jsem to už hrál, tak jsem si zmatený. Jo, He, tady, Zinek, sakra. Zinek nemám. OK, takže musím ještě vyrábět pak zinek. Je to se výroba na palici. Jsou tady i česky lepší. Třeba tady máte. Nedá se teda otáčet, jo. Fakt ji neotočíte, ale taková dvojbedínka. Jo, trochu větší. Na pohodu. Taková v bedínka. Jo, byt braný takový jako jedna, což je dobrý. Proč ne? Jo, tady mám tu a teď teda poběžím pro ty koleje. Ocel nějakou mám? Jo, mám. Nádra. Poběžím asi tady doleva. <coughs> Levou stranou, protože jak vidíte, přes ty generátory to je hnus. A asi začnu stavět už koleje. Navrnu si zase na nějaký zastávky, Uvidíme, jo, hele, tady, tady, Jsem nám teda nějakou tu, řekněme, 40, špatná truhla, tak, tak dám, železo se to vyrábí, to se vyrábí po kolika, 2 a 4 ocel, hmm, dobrá, 4x ocel, 8, kolik mám, 82 a 10. Nemám 10, mám 20. To je pár špatně. Jo, tak se ještě vyrábí, já teď chvilku počkám. A určitě budu potřebovat základní suroviny, že jo, ve větším. Železo dobrý, samozřejmě udělám upgrade. Měď taky, určitě žádný problém. Ale tady je větší měď, železo i tady železo. A asi budu potřebovat pak obranu postavit okolo města, že jo. Nejlepší obrana, no. A ne, určitě bude chtít útok. Takže... Asi bych chtěl náboje. Jo, náboje jsou tady. Ne. Tady v armoru. Chtělo by to... Už průrazný náboje. Víš, že už nějaký mám. A prorazit vlastně... Zničit tábory. Abych se mohl roztahovat v klidu dál. To asi bude náplň. Hmm. Asi jo, asi příštího dílu. Musím na chvilku za kamerou. Dobrá, budu hrát ještě chvilku za kamerou, abych udělal tu ocel, Hold. Co se dá dělat? Jo, tady je Zinek, ten se bude hodit, jsem slyšel. A teď musím jít tu farmu. Tady. Vyrobím takhle pět farem. A... Tady... Jo, tady je to železo, tady je bauxit. E, nevím, jestli mám stavit. Vlastně musím stavit obyčejný kole, bohužel. Nemůžu si dovolit postavit. C. Aha. Vrtá, kolik mě bude stát? 6 ocele. Ne, já nemám. Já nemám, žel, já nemám to ocel, sakra. Jsem chudý člověk, to není možný. Jo, ještě než, ještě než odejdu. Tak tohle. Jenom, jenom, jenom to, Jenom sekej, kamaráde, jenom sekej. Sekej ti říkám. Tak, jenom sekejte, kucí. Dobrý. Teď mezi tím budou kácet. Já se teda zkusím nějak vymotat zpoza stromu. Ještě jsem někdy měl jeden. Tady. Jenom sekej. OK, nice. Ale už se si rozkomávají signály. To je dobře. A flašky mi končí. Což není dobrý. Což není vůbec dobré. No a co? Jsem jak poperu. Přišel jsem si pro ocel. Chodím teda pomalu. Mě úplně ubí. No a teda, a mám drill. 15 má jo. 40 má potom. Ne, 20 má. To je dobrý. To potřebuju, se mi hodí. Konečně budu těžit, jak potřebuju. Nice. Jo, to jsem přesně potřeboval, tak přesně ono. To se mi líbí. Žádnej pomalej. Potřebuji makat rychle. Vykácíme to tady. Nevím, jak mám stavět velký ty na, na to místo pro ty mašiny protože tady je i vagón, který vozí elektriku. Jo, má akumulátory na sobě a normálně dokáže vozit forsáž. Ještě takhle Jo, oh, tu, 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 nádra. Takhle bych chtěl taky kácet. Tím pádem, jestli ho tam, jestli budu chtít stavět, to je ten pitomý kámen. Zásadní věc. Třebuju vlaky. Třebuju vlaky. Pak na dovoz hlavně ropy, jo? Ropu tady nemám vůbec u sebe. Ta je, to, ta dál. Takže s tou bude problém. Nemám tady ani žádnej, pokud se nepletu, mod na to. Takže ropu budu muset využívat asi do agresivního způsobu. Což bude nežádnou na snížení elektriky, ale právě že naopak na agresivnější přístup, takže to bude chtít co nejrychlejší hud moduly. Řekl bych, že jo. A v nejhorším budou stačit aspoň ty, co so no. speed moduly. Protože co je doma, to se počítá, že jo. A čím víc toho budu mít, tím samozřejmě líp. Pardon, Jo, tady to dám asi... Tady dám mezeru. Ne, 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 to ne, to je na prd. To dám tady. Však pak posunu ten kruh, teď je to jedno. Tím pádem, tady bude zastávečka. nebo jaká rovinka. Řekněme, řekněme... Sem. Tak. Teď to vykácím. Plus teda potřebuju Zastávku. Zastávka je tady, mám. To tam sem, vlaky budou přijít zleva samozřejmě. A jeden, dva, tři, 4, jeden, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. 4, 1, 2, 3, 4. Tak, a teď točím dolů. To jsem nechtěl úplně takhle. Jo, je to vykácim. Vy vy vykácím. Jo, takže základ už mám. Já doufám, že se vám, že jste takhle mysleli ten základ. Protože... To je vlastně ten... To, co bylo vlastně i v Traincech. ty obody a všechno možný, protože... Bob mo tady je furt. Celý ten jeho balík, plus je tady teda ten... Pět dym, což je dobrý. Že jsou tady dva, že se to dalo zkombinovat. Myslel jsem si, že to nepůjde. Hele, Elektrické koleje potřebují kolej a ještě jednou ocel a ještě jednou měď. Vlastně měď potřebují znova, nebo jakoby novou. Ale co? Aha. Takže proč ne? Jo, tady máte ten akumulátor, vidíte? Takže a tady máte dokonce i s roboportem, což není vůbec špatný. Jo, tady přes tu vodu. To potřebuju, Uh, nepotřebuju. Ne, zatím ne. All processing. To klidně můžu, ale ropu asi jen tak mít nebudu. To je ještě takový, takový předběžní fázi. Co se dá dělat? Ropa je ještě nad mou sílu. A zrovna si určitě že moje město se nachází tak trochu i na nalezišti. Co se dá dělat? Prostě se zase nevejde. Bohužel, mám upravený samozřejmě i sít, jo, nastavil jsem si málo železa, jakoby menší frekven frekvenci, ale za to větší naleziště, aby byly bohatší, to železo, železo, uhlí, kámen a měď mají větší bohatost a já jsem se přiblížil, hmm, to asi neubiju, co? Asi ne, no. Ale je to škoda dále. kdybych je zabil, tak bych měl. Tady od nich klid, ale. Jo, teď jdou ten kámen, pitomej. Chápu. Jo, nejsem si jistý, jestli bych jim něco udělal. A co mě zajímalo, když se objeví ten velký brouk. Jo, ta bajtrzila. ne, tak nějak, jo. Tak. Měl jsem se zajímat, kde se ten parchant tady objeví. Jo by to špatný, by se objevil nějakým. No nějakým pokročilejším. Pokročilejší fázi. Protože si se objeví teď třeba tak mě zmasakruje. Já mu uteču. On vůbec není rychlej. Jo, to je pravda. No jo, ale je velký a má hodně života. Takže na to bacha. Jo, já na tom to nejhorší. Tak první věc už mám hotovou. Jo. Jeden, dva, tři, čtyři. Jo. První věc mám hotovou. A to je... Zastávka. Zastávky. Mám kolik? Mám jednu. Bohužel. Jsem chudej člověk. Jedna zastávka. Nebo možná zvládnu ještě jednu. Jo, zvládnu ještě jednu. Tak. Jsem ty a jsem poslední. A teda. Mám teda dvě zastávky. Jo, už mě napadají. Super. Napadli mě úplně jinudy, než jsem myslel. Musím se dalo počítat. Víte, tak vypadají ty světla. Svítí docela pěkně a napadli mě co? Měď? Asi jo, co? Jo. Napadly měď. Jeden napad? Dva. Dobrá, napadli mě dva. To jde. Takže já za kamerou obranu, no. Co se dá dělat. Tak, tohle nechám. Jsem mám sloup. A... Tady byla padesátka, pokud se nepletu. To je tady, tady. Jo. Přesně. Kde to je? Mám to, kde to je? Tady. A teda. Zapojím a funguje to dál. Opravárenskou se bych mohl vyrobit. Teda zjistím, kde se asi nachází. Ta by mohla být tady. Yes. To je nějaká lepší, dokonce i. Jo, MK2. Jo, jasně. Ta oprava je hodně líp. Co se hodí. A oni přišli. Odkud sakra přišli? Jo. Došahu, dosáhnu. Sem ještě ne. Tady taky. Takže sem to došáhne. A sem to došáhne. Takže přišli asi. Buď takhle, a nebo takhle přišli. Takže tady musím dát turet. A tady bych měl dát turet. Chápu. A jo, tak to bude pro tento díl vše. Udělali jsme koleje. Udělali jsme takový základ. Dokonce už můžu vyrobit. No. Jo. Přesně. Jo. Už mám i vláček. Asi nevím, už s dovolením. Tam tady teda palivo. Tak. Ještě jeden vagon vyrobím. A je to. Tím pádem už mám vyrobíno všechno potřebný. Mám teda nějaký dříví. Jo, ale říká tady vypadává kvůli tomu, jak se přibližu. O, oh, oh, tma, světlo, tma, světlo. Dobrá. Je tady teda furt máte taky třejmě, kde Tak vypadá vláček. Jo. je pěkný, no. A vagonky. Ty vypadají takhle. To špatně. Ale... vlačky no, vlak je takový jiný. Pustej teda jsou i vod. Bobam vlaky, ty jsou teda klasicky jako bíly. Jako bíly. Jo. vypadají trochu jinak. Tak jo lidi. Máme vláček a... To je všechno? Pro tento díl? Sovární panely. Ty bych mohl, co? Ne. I když... Jo, Big Česká je pěkná. Ne, tohle bylo pro tento díl vše. A my se uvidíme u dalšího dílu. Tak se mějte a ahoj!